Zdravím lidi, mé jméno je Otrar a já vás vítám u dnešního videa z hry World of Tanks. Dnes to teda bude recenze na stroj Super Hellcat, což je Tier 7 speciální americký stíhač tanků. Tento stroj jste mohli dostat v rámci zasloužených odměn předminulého roku a minulého roku. A dostali jste ho teda, pokud jste měli na této hře aspoň 5 let, pokud se nepletu. Tak, co jste teda dostali za těch 5 let? Dostali jste nějaký dobrý tank nebo jste dostali úplnou plečku? Předem vám řeknu, že Super Hellcat není kdo ví jak skvělý stroj, ale věřím, že se tady najdou lidi, kteří tento stroj mají rádi, kteří ho hrajou každý den a užívají si hraní s ním. Mě osobně taky tento stroj baví, ale říkám, že to opravdu není nějaký skvělý stroj. Takže to teda tady máme? Máme tady teda 5členů posádku, to znamená, že když se podíváme třeba tady na Škorpiona, který má jenom 4, tak na trénování posádky si myslím, že je to celkem solidní, už jenom protože ty TRčka americké mají většinou teda právě těch 5členů posádky. Takže co já jsem teda zvolil za perky na posádce. Na tu posádku se moc nedívejte, ona není ještě kdo ví jak skvělá, akorát jsem tady poskládal z různých tanků tu posádku, ještě musím to ještě nějak přeškolit a něco s tím udělat. Každopádně, co je nejlepší si na to dát? Na velitele 6. smysl, na ostatní členy maskování, na druhý perk na velitele maskování a na střelce jemné míření, na řidiče klidnou jízdu, na radistu perk na dohled a na nabíječe bych osobně teď, když se na to zpětně koukal, dám asi bezpečné ukládání. No a na třetí perk potom pro všechny bratry ve zbraní, abyste měli hotové a potom už na čtvrtý perk si tam dejte, co uznáte za vhodné. Třeba já osobně bych dal na velitele ostříží zrak, abych zlepšil ještě dohled a na všechny ostatní bych dal opravy. Ale zase jsem to jenom já, je to můj názor, já ho nikomu neberu. Vybavení. S vybavením 2.0 přišel do této hry tady to VOM-ko, neboli vylepšený otoční mechanismus, který tomuto stroji dost pomáhal. Už jenom protože zlepšujete jak chování děla, tak také rychlost otáčení věže a podvozku, která byla u tohoto stroje tragická, teď už to zase tak tragické není. Takže samozřejmě VOM-ko tomuto stroji dost pomáhá. Do slotu pro palbu samozřejmě nabiják, skoro na každém TDčku, nebo asi na každém chcete mít prostě nabiják. A je to jediné z těchto třech vybavení, které si do toho slotu můžete dát, takže do slotu pro palbu si dejte hydraulický nabiják, potom si teda dejte ten vylepší otočný mechanismus a potom teda, abyste zlepšili dohled, tak si tam dejte binokulární dalekohled. Vy tím, že máte tu otočnou věž, tak jste schopni stát v nějakém keříčku a být tam třeba vytočený bokem. A když tam někdo spotne, tak vy jenom máte zapnuté ty bina a tím, že otáčíte věží, tak se samozřejmě ty bina nedeaktivujou. Někdo by tam mohl dát třeba optiku, ale tím přicházíte celkem o dost toho dohledu. A vzhledem tomu, že to hrajete stejně jako sniper, tak si myslím, že je dobré tam mít ty bina. Případně, pokud to nehrajete jako sniper, tak třeba na malinovce můžete zastoupit roli lighta a můžete to jít spotovat tak jako tak s těma binama. Takže já si myslím, že bina, VOM a nabiják je nejlepší setup pro tento stroj. Co se týče munice, tak máme teda tři typy munice. Máme APčka, APCRka a Hčka. Na základních APčka je ta průběhnost 167, což je tragické. A v porovnání s ostatními stíhači tanky na 7. týru jste, myslím, nejhorší, jestli se nepletu. Potom teda na Goldu je to 210, což už zase tak špatné není, ale furt říkám, je to dost špatné. Třeba jen tak pro porovnání, Škorpion má na základní munici 219 mm, takže je o dost lepší, než to, co vy máte na prémiové munici. Samozřejmě, Škorpion je pomalejší a nemá plně otočnou věž, ale furt má krásně otočnou věž a na Škorpiona taky v budoucnu čekejte recenzi. Takže průbojnost velký špatný u tohoto stroje. Hečka tam mám tam teda dvě hečka, které jsou celkem solidní, dávají 320 poškození. Samozřejmě na Super Hellcaty, Borsigy a takové podobné stroje, nebo na deke případně vaší báze, se to může hodit. Ale vy máte málo kusů munice, vy máte 30 kusů munice a asi už tak pětkrát se mi stalo, že se mi je podařilo vystřílet všechny kusy munice, takže na to bacha. Protože opravdu se nevyplácí tam mít třeba 5 heček, protože pak se budete divit a budete mít na konci samé hečka, protože těch kusů munice, třeba když máte prochorovku, tak to skoro na každé prochorovce vystřílíte. Je to opravdu málo, takže nedávejte si tam hodně těch heček. Můžete si tam dát třeba ještě více APCR kvůli té průbojnosti, ale rozhodně si tam nedávejte hodně heček, nechte si tam třeba ty dvě hečka jenom. Rychlost granátu. Na základní munici je to teda 853. Samozřejmě je to terečko, takže by bylo lepší, kdyby to bylo rychlejší, ale co s tím asi naděláte, není to nic super rychlého. Na Goldu potom 1021, s tím už jde hrát, ale opět říkám, není to nic skvělého, takže tohle dělo na tom Super Hellcatovi není kdo ví jak skvěle. No a potom teda na hečkách 823, to už zase tak hodně nepotřebujete. Hraju to teda s kolou, protože já jsem s Super Hellcatem nějak zvlášť hodně nehořel. A navíc tu zlepší ten gun handling a taky jsem si ho koupil zpátky, abych ho marknul. Koupil jsem si ho asi 2 dny zpátky s nějakými 76%, tak teď jsem tam skočil na 87%. Myslím si, že kdyby si na to sednul, tak během 2 dnů, jednoho dne bych tam mohl mít ty 3 znaky, ale momentálně markuju ADL 44, takže teď Super Hellcat není na řadě. Když je řeč o tom děle, tak když se na to podívat, tak máte teda 10 stupňů deprese děla. A 17 stupňů elevace děla, samozřejmě tohle je krásné. Těch 10 stupňů deprese děla vám umožňuje to, že jste schopni vykukovat přes věžičku. A ta věž, i přesto, že to je Hellcat, který je údajně papírový úplně, tak párkrát už jsem teda něco odrazil. Když to trefili tady do tohle naúhlovaného mantletu děla,
do tady tohohle úhlu zhruba, tak jste schopni občas něco odrazit. Dokonce, když se podíváte na ten pancíř, vidíte, že to je dost zajímavé. Tak zepředu je to 76 mm, což je už je celkem solidní. Z boku je to teda 32, takže to je papír. A zadu je to 127, takže úplně zajímavé, to bude asi něco tady s tímhle. Takže dost zajímavý pancíř. Samozřejmě říkám, nemůžete spoléhat na ten pancíř, to jednoznačně ne. V 90% vás budu prostě prostřelovat, ale občas odrazit můžete. Čas zaměření 1,56, to je pěkné, ale musíte, zase máte velký kruh, máte zajízdy, opravdu velký kruh, a proto tam je dobré mít tam to VOM, abyste aspoň trošku zredukovali ten rozptyl zajízdy, který je opět opravdu hrozně špatný. Přesnost 0,32, to je podle mě blbost, vy občas jste schopni trefovat přesně, ale to dělo se chová strašně, strašně vás potrolí to dělo. Kolikrát jste máte plně doměřené a ono to letí úplně někam pryč, takže tomu dělu já osobně zase tak hodně nevěřím. DPM Kobaton 2218, to si myslím, že je solidní, jen tak pro porovnání třeba tady se Škorpionem, který má 2176, tak máte o něco lepší, ale není to nic závratného, z čeho byste vám spadla brada, ale není to opět nic hrozného, třeba pro porovnání T25-2 nepremiová má mnohem lepší dělo, než máte vy. 800 bodů výdrže, opět budeme srovnávat se Škorpionem, protože to je taky premiový stroj. Škorpion má dokonce víc a to je ještě taková menší papírová mrška. T25-2, když se na to podíváte, má opět více životů než vy. Proč tady mám do porovnání Hellcata? Protože vy jste jenom o trošičku zlepšený Hellcat, jinak jste ve všem lepší. A Hellcat už je na 6. týdu už v dnešní době celkem špatný, když to takhle řeknu. A tady Super Hellcat, ten, nebudu radši k tomu nic moc říkat. Když se na to podíváte, tak jenom o 7 mm lepší průbojnost a to už potkáváte typy 4 Heavy, S75 a podobně. Pancířem jste na tom stejně, DPMkem skoro taky. Hellcat je taky 72, i přesto, že má o něco horší měrný výkon, tak ta mobilita je dost podobná a dohled máte úplně stejný s Hellcatem. Takže a dokonce má ještě Hellcat normální lepší kamo, takže jste prostě Hellcat na 6. týru, akorát o týru výš, jenom ze 7 mm navíc průbojnosti. A to je dost špatné. Maskování. Tento stroj má opravdu hodně dobré maskování a pokud víte, že tam mám ty perky na maskování, dáte si tam ještě případně směrnici na maskování a plechovku koli, tak to maskování je hodně dobré a jste schopni to hrát opravdu přes ty keříky. No a dohled je teda potom 506 metrů, víte, že já to mám perk na dohled už skoro vycvičený. Nemám tam bratry ve zbrani, ale tady mám taky, já už mám skoro opravdu dva perky vycvičené na posádku, na dohled. Hraju to s kolou a s pinama, takže kdybyste tam měli nějak tu optiku s podobnou posádkou a s tou kolou, tak si myslím, že byste asi neudělali zas tak špatně. Takže jo, to by bylo teda něco z garáže, no a my si nyní půjdeme pustit ten replay. Takže, replay se teda odehrává na mapě letiště, matchmakingu proti osmičkám. Osobně mi tahle mapa sedí a mě to třeba baví tady právě s tím Super Hellcatem, si myslím, že to je celkem dobrá mapa, protože sami uvidíte, že na této mapě to rozhodně jde zahrát s tímto strojem. Hraju tu teda tady opět Zakrem, který tady má tři znaky na 375 a pomáhá mi právě markovat toho Super Hellcata tím, že pro mě občas taky něco spotne. To je jedna věc teda a druhá věc je teda to, že v garáži momentálně nemá nějakou jinou sedmičku. Každopádně, co byl teda ten plán? Můj plán byl dostat se tady, případně spotnout něco, co pojede, jestli nějaká hevina třeba se nerozhodne, že pojede tady turma, abych ji mohl krásně střelit. A nebo potom případně spotnout ty TDčka, které by seděly na jejich bázi. Ale to by teda spotl takhle zakrm, takže aby mě vystačilo potom jenom vyjet a vystřelit si. Takže tenhle moment teď tady nemůžu nic moc dělat, tady prostě jenom čekám a uvidím, jestli tady bude nějaká možnost do čeho střílet. Jede teda IKEA, tak jednou vystřelím, krásně jsem ho trefil za 258, takže dokonce high roll a ještě snažím najít nějakou tu ranu. Víte, že to DPMko není vůbec špatné a nakonec jsem mu teda ještě odstřelil hlavu. A dokonce jsem se ještě nespotl, takže se snažím rychlosti najít ranu na toho Super Hellcata a nakonec jsem si teda našel a dávám mu za 250. T43 se tam jede, do které bych si ještě moc rád trefil, ale nevypadá to teda, že bych měl ještě tu možnost si do ní trefit. Nevadí. Je to 1-0, mám plné životy, 794 poškození, myslím si, že to je úplně OK. Počítal jsem s tím, že se spotnu, což bylo samozřejmost, že se spotnu, ale i tak, vystřel jsem si a hned jsem zajel. Ještě jednu ránu bych si dal moc rád, do kopulky zaměřené za 233. Super Hellcat tam je, od kterého bych nerad dostal, protože Super Hellcat taky, tady jsem počítal s tím, že vyjedu. Že jenom píknu na jedno R-ko, dám mu ránu a rychle zajedu. Počítal jsem s tím, že mě třeba netrefí, bohužel mě trefil. S tím se asi musí počítat. Byla to celkem chyba, ale nevadí, Super Hellcat ještě z jeho alfou 240 není pro mě nějaký velký nepřítel, jako třeba to 53 TPčko, které by mohl mít alfu 440 s tím jeho topovým dělem. T43 mrtvá a co já jsem teď teda se rozhodoval, že budu dělat, už jsem přemýšlel teda o tom, že když už tady není do čeho střílet, že teda dropnu dolů. Ale když jsem viděl, že ta 53 TPčko plánuje možná, že by po nás vyjelo, tak jsem si řekl, že tady asi ještě chviličku zůstanu. Nebo ne, nebo jsem to dropnul nakonec.
Jo, dropnul jsem to. Tady se objevil zrovna super Hellcat moment, když jsem se rozhodl, že to dropnu. Takže jsem si ho krásně trefil. Tady to ukázalo kritický zásah i s trackem, ale žádný track jsem mu teda nedal. A snažil jsem se najít ještě v rychlosti tu ránu, a víte, že ta přesnost, jak jsem o tom mluvil, není úplně nic luxusního. To dělo vás umí rozhodně potrolit. Já jsem teda takhle dropnul. A jedu teda směrem na ten mid, odkud bych měl mít nástřel případně na ty heaviny, nebo na toho tygra. Případně potom na toho super Hellcata, anebo kdybych jel tady k tomu jihu, tak bych měl být schopný trefit toho 145 TP a to VKčko. Já si teda nabím goldy na tohle, protože tohle úplně nechcete prostřelovat s APčkama. Snažím si se dojet dopředu, abych je spotnul přes ten bush. Jo, takže si zajíždím, aby jsem se nespotnul já za double bush. Posílám tu ránu, to bohužel zaletělo do toho naúhlovaného horního plátu a neprostřelil jsem ho. Samozřejmě stane se. A tady krásná rána, i s trackem dokonce do IS-3ačka, to znamená, že už teda nemá opravy. Je tam teda ISko, je tam Tiger, takže si zajdu za double bush opět a trefím ho. Snažím se na ně najít lepší úhel, abych případně, kdyby se musel rychle ujíždět, tak abych to měl lehčí a nestal takhle na open fieldu. Během chviličky teda 2100 kombinovaného poškození, což mi bez problémů stačí už na 3 vítězné znaky na to kombo. A dopínám tady super Hellcata do garáže. Krásná práce. Oba dva teda tady s Zakrem máme 2 killy. A sami uvidíte v průběhu té bitvy, jak se to vyvine a jak to oba dva tady potáme. Bohužel tady to zaletělo do toho děla. Vzhledem k tomu, že jeho kopulka je v zadní části věže, tak mě teda nespotnul, kdyby jeho kopulka byla vepředu, tak mě spotne. To nikdo neví, třeba že když vykukuje tanku takhle věž tak a nemá tam tu pozorovatelskou kopuli, tak vás nespotne. Vyjíždí tady teda TPčko, které bych si moc teda trefil, počkám si na tu ránu a posílám ho za 213. Teď bylo celkem jasné, že se spotnu, ale já jsem viděl, že se na mě nekouká, takže bych mu rád dal ještě jednu, kterou jsem mu teda nakonec dal. Je to 7-3, mám dvě zničené vozidla, takže ještě jeden kill a měli bychom bratry. 2614 poškození a 185 asistence. Víte, že teď nabím ty goldy, protože to, tam už jsou jenom ty heaviny a vy s tou vaší průbojností 167 proti těm heavinám vám to prostě často nestačí. A když se koukáte na tu munici, tak to, těch kusů munice opravdu není hodně, jak už jsem říkal. Během chviličky, a to jsem měl celkem dobrou přesnost, nejsem si jistý, jestli jsem vůbec něco netrefil. A zbývá mi posledních 15 kusů munice. Třeba na takových mapách, jako už jsem říkal, Prochorovka, nemáte vůbec žádný problém to celé vystřílet. Vidím tady toho tygra, do kterého bych si třeba jednou trefil, možná jednou vytradoval a zajel. Vidím, že ujíždí, takže možná nějaká rána, že bych viděl třeba ještě kousek jeho věže. Bohužel to se nestalo. On mě teda spotnul, což je škoda, ale asi s tím už nic neudělám zpětně. Čekám si, vidím ho přes kolečko, on teda tygr zajíždí, tak radši bych trefil toho tygra, i když moc rád bych vypnul to 53 TPčko. A zase tak hodně riskovat, to se mi úplně nechce. Tygr vyjíždí a vidím, že po mně jede, takže já snažím zajet. Našel jsem si tu ránu do boku toho tygra za 271, ještě jsem za něj sklidil nějakou tu asistenci. A zbývám ještě jeden kill a měl bych bratry ve zbrani. Problém na tygrově je teď to, že on je jako buffly, tak má tu alfu 280 a to je dost nebezpečné teď. 53 TPčko si vyjíždí, já ho dopínám. 3100 kombinovaného poškození a bratři ve zbraní zajištění, takže teď už to chci hrát teda hlavně celkem opatrně k tomu, aby jsem se nespotnul. Takže si hledám ranu do věže toho tygra, nakonec jsem ji teda našel za 257, což samozřejmě nádhera. A moc rád bych ho ještě poslal do garáže, ale tygrovi se to asi moc nelíbilo. No a vidím tady ještě to ISko, které bych si taky rád trefil, ale nabijím se na něho goldy, vidím, že je vystřelený, takže si na něho hledám tu ránu. Snažím se tam najít ten úhel správný, dám mu jednu. A měl bych stále být schopný pravděpodobně nabít ještě o něco rychleji než on, ale teď si nejsem jistý. Vyjíždím a celkem dost riskantně se mi to podařilo ještě trefit. Takže když se podíváte na to poškození tady dolů a na tu chatu. Zakr měl 6 zničených vozidel, já teda 3, ale měl jsem 3750 poškození a 240 asistence. Sami uvidíte, jak se nám podařilo tady tu bitvu potáhat až na výsledkové tabulce. Já si jel tady na nástřel, případně kdyby jsem měl možnost ještě si střelit do té Artiny, kdyby třeba utíkala, ale tady už jsem nepočítal s nějakou tou ránou. Takže, tady byste teda viděli ten replay s tímto strojem, jak to jde zahrát i v ne úplně luxusním matchmakingu, jak by někdo řekl. Já říkám, já mám tuhle mapu rád, i když vím, že většina hráčů má tuhle mapu zablokovanou. Ale říkám, mě to sedlo, myslím si, že to byla krásná hra a my se jdeme podívat na výsledkovou tabulku. Takže, byl to teda tankista hrdina, což teda opět čekat za 4000 kombinovaného poškození a 3 zničené vozidla v osmičkách. K tomu medaile velká ráže a bratři ve zbraní za to, že jsme měli oba dva 3 zničené vozidla v četě. Když se podíváme na týmové skóre, tak můžete vidět, že jsme oba dva měli v četě přes 1300 base expu. On měl teda více, hlavně teda proto, že měl teda ty killy, myslím, že jsme to oba dva krásně zahráli. Mně teda šlo tady hlavně o ten damage, který jsem si celkem dost solidně nastřílel.
A troufnu si říct, že kdyby ta bitva se vyvíjela hůř, takže jsme to aj možná vyhráli. Víte, že u nich byl na topu teda Tigr pouze z 1324 poškození, což není žádná sláva. A u nich byl dole teda IKVčko a u nás Komet, oba dva s nulou. Když se podíváme na podrobnou zprávu, tak jsem teda vystřelil 20x, 18 zásahů a 16 průstřelů a viděl jsem 55 tisíc. Opět říkám, není to prémiový stroj, takže měl jsem samozřejmě prémiový účet a zálohy, navíc jsem hrál ještě v četě, takže ty výdělky tam jsou hlavně teda jenom díky toho. A bitva samotná trvala teda 6 minut a 35 sekund. Takže jo, já doufám, že se vám tato recenze líbila, pokud ano, tak budu rád, pokud zanecháte like, případně nějaký krásný komentář, no a já se na vás budu těšit u zítřejšího replaye od hráče Yoxin. Takže mějte se krásně, buďte zdraví a ahoj.